Dobrý den. Velice těžké hodnocení pro mě. Musím říct, že jsme sehráli nejhorší utkání, co jsem v Hradci od léta. Přece na venku jsme moc bodů nezískali, ale ty výkony některé měly parametry. Měli jsme těžší soupeře, mohli jsme se malinko na to vymlouvat, že jsme hráli v Plzni, na Slávii, na Baníku. Ale dneska jsme propadli ve všech směrech. Domácí zaslouženě vyhráli. O utkání se rozhodlo bohužel už v prvních 20 minutách, kde jsme nestíhali nejenom fotbalově, ale bohužel, co musím říct, co mě nejvíc mrzí, protože k Hradci patří taková určitá zhrpotilost, bojovnost. Dneska jsme prostě nestíhali v začátku ani v osobních soubojích. Dostali jsme z prostoru góly, vlastně všechny ty souboje, jak standardka, tak ty dva míče pokutovým území musí defenzivní hráči odvrátit, tak tam jsme selhali a to utkání pak nabralo jednoznačný ráz. Snažili jsme se ještě tam něco prostřídat, trošku změnili jsme rozestavení, měnili jsme hráče, ale byli jsme už jako takový boxer, který dostane tvrdou ránu v ringu a už se jenom potácí a čeká, až bude konec toho utkání. No. To utkání dneska považuji za velice nepovedné. Díky za zhodnocení, prosím pro vaše dotazy. Ještě máš pro to nějaké vysvětlení pro ten úvod, co se tam vlastně přihodilo, jestli to dobře říká, že vlastně ve 20. minutě dobu zápase vlastně v podstatě? No, vysvětlení žádný, týdnu jsme vypadali dobře, ale to člověk už má nějaké zkušenosti o tom, to nic nenasvědčuje. Jestli to byl ten první gól, ale zase to mužstvo je charakterově velice dobrý, to naše, já jsem věřil, že po tom gólu, že se oklepeme, ale dneska nás to složilo. Dneska nás to složilo ve všech směrech, dostali jsme jeden direkt druhý a vysvětlení pro to zatím nemám, samozřejmě budu se pátrat po něm, s hráči mám mluvit, ale dneska jsme se nedokázali do toho utkání dostat. Na Slavii jsme taky dostali brzký gól, tam jsme se otřepali, v Plzni jsme jako třeba dostali gól, jsme se otřepali, ale dneska jsme i opticky jsme působili, takže jsme rezignovaní. Já tu můžu ještě navázat jednu otázku. Boleslav tě něčím zaskočila, překvapila, nebo spíš opravdu hodnotíš jenom ten váš výkon? Nezaskočila, věděli jsme, tušili jsme půlkrab nahoře, sklepávání balonů na rychlý hráče, Kušej na to, s tím už mají zkušenosti vlastně kluci z loňské sezony, kdy tady rozhodl to utkání a udělal si další 4 šance, na to jsme se připravovali. I my jsme kvůli tomu změnili rozestavení, ale říkám, to je těžké, když do 12 minut je 2-0, to je složitý pak. Vítku. Takže tak dobrý den. Ještě se zeptám, jestli nemůže třeba souviset s tím špatným začátkem hodně těch změn, jste vlastně nasadil 3 nový posily rovnou do základu. Tak souviset to může. Někde jsme samozřejmě museli řešit nějaké svoje problémy s Heidenreichem, s Pilařem. Určitě by ty dva hráči nehráli, ale to je naše starost, to my si s tím musíme poradit, ale vymlouvat se na to nechceme. Ještě jsem se zeptal na to skandování fanoušku, tak pochopitelně se to neposlouchá hezky, ale přesto máte pro ně třeba nějaké pochopení, teď po třetí porážce v řadě dostali jste hodně gólů, 10 ve třech zápasech. Co, tak člověk musí mít pochopení, protože dneska ten výkon nebyl dobrý.